Byl Pepe nejzákernější fotbalista v historii? V dnešním videu si připomeneme zkrat Pepeho proti Chetafe, ukážeme si, kolik ve své kariéře dostal červených karet, jestli je to opravdu takový magor, jak to o něm lidé tvrdí, a zároveň se podíváme, který hráč dostal nejvíce červených karet v historii. No a objeví se tady i jména zákeřních hráčů, které vás možná překvapí. Já jsem Prážo a vítám vás u nového videa na Fotbal Tradition TV. Začneme vaším názorem na Pepeho. Ještě předtím, než se dostaneme k tomuhle videu, tak mi dejte do komentářů vědět váš názor na Pepeho a co si o něm myslíte. V rubrice Boření mýtů vám klasicky představím svůj názor, co si o tom myslím já, ale nemůžu začít ničím jiným než obrovským zkratem proti Chitafe. Osobně jsem nikdy nezažil větší přepínák jakýkoliv fotbalisty než to, co se stalo v sezóně 2008-2009 Pepemu. Hráč Chitafe běžel do vápna, Pepého trochu postrčil, načež rozhodčí odpískal punktový kop. Jestli to měla nebo neměla být ta tady rozebírat nebudu, protože není to ve finále ani tak podstatný, ale nás více zajímá jeho reakce. Pepe totiž pokračoval v běhu, ale poté několikrát nepochybitelně nakopl do zad ležícího hráče Chetafe, který vůbec netušil, co se děje. Kolíka mu přel po zádech a fakt až surově s velkou dávkou agrese se do něj pustil. A reálně jsem nikdy nic předtím ani potom neviděl. Jasně, zažil jsem surový zákroky Rojekína nebo Joa na Ramose a dalších hráčů, ale všechno to bylo v zápalu boje. Zatímco Pepeho reakce byla. Až po odpískání a hráč ležou bezmocně na trávníku. Co se tohle zákroku týče, není pro Pepeho žádná omluva a jednoznačně si to zaslouží kritiku, čemuž i odpovídá deseti zápasový trest v Lalize. Co mě ale trochu zaráží, respektive na co chci poukázat, je fakt, že od tohoto momentu byl Pepe vnímaný úplně jinak než kdy dříve a okamžitě byl zaškatulkován do kategorie surového hráče. Podobně jako Busquets v kategorii simulanta, přestože simuloval možná jenom jednou v kariéře, ale udělal to tak legendárně, že vám při simulantech automaticky vyskočí jméno Busquets. já jsem ho ve svém videu zařadil do videa o simulantech, ale abych předeš Komentářům, tak to nebylo kvůli tomu, že bych Busquets se považoval za simulanta, ale protože ta jeho simulace je tak ikonická, že v mém videu prostě nesměla chybět. Zpět ale k Pepému. Od té doby je totiž považovaný za jednoho z nejagresivnějších hráčů a symbol červených karet. Jaká je ale realita? V reálu strávil od onoho zákroku následně 8 let, ve kterých dostal v Lalize dvě červené karty. Ale zde upozorním, že obě byly za dvě žluté karty. Ani jedna nebyla přímá červená. To je dost doplnění, protože se jednalo o taktický fauly, které jsou u stopera přirození. Ne, ale ani jedna z červených karet nebyla přímá. Velice důležitá informace. Navíc od sezóny 2012 13 až do sezóny 2016 17 nedostal v už žádnou červenou kartu. Celkem vtipný, když si uvědomíme, jakým způsobem je Pepe hejtovaný a obecně považovaný za hráče, který je agresivní. Svou červenou kartu dostal pouze v Lize mistrů proti Barceloně, kde celou situaci nechutně přihrál Dani Alves a Pepe se ho ani ve finále nedotkl, přesto byl kvůli teatrálnímu pádu Daniho Alvese vyloučený. Neprávem samozřejmě reálně měl tedy ve své kariéře pouze jeden obrovský zkrat, za který je od té doby samozřejmě souzený, přestože už je to více než 10 let. A bez ohledu na to, aby si někdo zjišťoval, zda je to nebo reálně není pravda, tak Pepe, nebo je na něj poukázováno, ono, jako na hráče, který neustále dostává červené karty, přestože to není pravda. Pokud se podíváme na výče červených karet, tak zjistíme, že tady byli jiní hráči, kteří ho několikanásobně překonali. Takový Ramos obdržel za svou kariéru 24 červených karet, ale až do posledního finále ligy mistrů proti Liverpoolu, ve kterém zranil všeobecného oblíbence Salaha, kterému je mimochodem tolerováno simulování, protože ho mají všichni rádi, ale o tom až zase jindy. Podstatné je, že Ramos až do posledního finále byl považovaný za perfektního obránce, což jednak dlouhodobě není pravda a několik let na to upozorňuje že je prostě extrémně přeceňovaný, ale zároveň Ramos nebyl nějak extra zapojený v kauzách s červenými kartami. Ve všech memečkách jste viděli Pepeho, přestože Ramos už tehdy, už dávno před tím zákrokem na Salaha, Ramos dostával červené karty. Používal surový zákroky, ale do té doby než zranil Salaha, se to, prakticky, prakticky se toho nikdo nevšímal. Po souboji se Salahem už se ale konečně otočila pozornost i na Ramos, který hraje několik let prostě zákeřně a doslova jako prase, s tím, že mu to dlouhodobě procházelo. Navíc s 24 červenými kartami má více než dvojnásobek pepého počtu a v top 5 evropských ligách nikdo neobdržel více červených karet než právě Ramos. Pěknou sbírku má také Felipe Melo nebo český rekordman Tomáš Řepka, který se s tím také dvakrát nepáral. A je potřeba uznat, že PPH 10 vyloučení není úplně málo, ale je podstatný říct, že drtivá většina byla v úvodu jeho kariéry, kdy byl prostě ještě mladý a nastopera, to není zase nějakým způsobem obrovský překvapení. A v posledních 10 letech se extrémně uklidnil. Přesto se na něj paradoxně plivalo v té době, kdy byl nejvíc za svou kariéru klidný. V tu dobu, kdy hrál nejčistější fotbal, který kdy hrál, tak v tu dobu se na něj plivalo nejvíc, což je celkem funny. Mimochodem, zajímavý je i počet karet Neymara, který samozřejmě není nějak zákerný hráč, to v žádném případě, ale co se týče karet, je to taky pěkný sběratel. Zvláštně ofenzivního hráče: 99 žlutých karet a 5 červených. To je víc než nadstandardní bilance na ofenzivního hráče. Je to jako fakt ranec, prostě 5 červených karet, 99 žlutých. To je jakože fakt extrém na, na hráče, který mu ještě nebylo ani zdaleka 30. Tímhle jsem chtěl jenom poukázat na jeden z mnoha mýtusů, ale ještě pro vás mám dnes připravené tři světové rekordy. Předtím, než se k ním ale dostaneme, dejte mi vědět v komentářích dvě věci. Prvně, jak je zpětně po zhlédnutí tohohle videa váš názor na Pepeho a celou jeho kauzu ohledně agresivního hráče a jak se váš pohled změnil po dokoukání tohohle videa. Samozřejmě se měnit vůbec nemusel, to je taky varianta. Druhá věc, kterou bych od vás rád věděl, je jestli vás tahle rubrika Boření mýtů baví a chcete další pokračování. Určitě to nebude nic pravidelného, ale čas od času bych si mohl vzít podobný téma které bychom rozebrali více do detailu a podívali se, jak je tomu ve skutečnosti. Pokud chcete podobný videa, tak napište do komentářů hashtag chceme boření mítu. Teď už ale pojďme na ty světové rekordy. Začneme s hráčem, který má nejvíce červených karet na světě. Už jsme si řekli, že v top 5 světových ligách je rekordman Ramos s 24 redkami, ale na borce z Kolumbie to ani náhodou nemá. Gerardo Bedoya byl během své kariéry vyloučený dokonce 46krát. Neuvěřitelný číslo, absolutně šílený. A jaký byl jeho nejdelší trest? Jednou si musel odpočinout na dlouhých 15 zápasů, když během zápasu kopl proti hráče do hlavy. <laughs> jo, to video bych fakt chtěl vidět, jak ho nakopl. Jo, prostě hrát proti tomuhle borcovi asi musel být hodně dobrý zážitek, no ale bude to jeden z těch, které ve svém bucket listu s radostí vynechám. Tohle byl individuální rekord, ale ještě se podíváme na konkrétní zápas, ve kterém padlo, teď se podržte, šílených 36 červených karet. Ano, více červených karet, než může být hráčů na hřišti. Crazy, co? Jednalo se o utkání v argentinské lize mezi týmy, jejíž jména stejně neznáte, takže je zbytečný to tady nějakým způsobem vysvětlovat, ale dva hráči byli vyloučeni v prvním poločase. Každopádně teprve v tom druhém se strhla pořád námela. Hráči do sebe začali čím dál víc zajíždět. Až se strhla jedna velká roztržka, kde to nevydrželi ani oba manažeři a většina náhradníků. Rozličí vyloučil prakticky všechny, kteří se dostali na hřiště. No a na závěr nejrychlejší červená karta v historii mistrovství Seta dostal Jose Batista z Uruguaje v roce 1986, kdy se v utkání proti Skotsku nechal vyloučit už po 56 vteřinách. To znamená, nedohrál ani první minutu. Pro úplný doplnění k PPMu, tak momentálně se vrátil zpátky do Portugalska, konkrétně nastupuje za Porto, takže je sympatický, že si přišel dohrát konec kariéry ještě domů za klub, kde to všechno začalo. Přece jenom už vyhrál všechno M35 a reálně jako nemá komu co dokazovat. Zároveň na mém osobním účtu vyšlo video, respektive vlog z Evropské ligy. Podíval jsem se trochu do zákulisí, jednoho fanouška jsem vzal sebou, který vyhrál soutěž na Instagramu, takže, takže tak mrkněte i na. Trošku takový jiný video, je to taky fotbalový, ale trošku jiný styl, co dávám na osobní účet. Takže určitě na to mrkněte, myslím si, že ten vlog je i jakým způsobem zaj zajímavě sestříhaný nebo úplně jinak. Takže budu rád, když se na to podíváte a hodíte mi i pod tohle video uh, feedback na, na ten vlog. Takže určitě mi pod, pod ten vlog dejte vědět, co si o tom myslíte, jak se vám to líbilo. A případně, jestli byste chtěli něco podobného, protože takovýhle vlogy nejsou samozřejmě úplně jednoduchý. Trvá to dlouho, než se to zpracuje. Trvá to dlouho, než se to nějakým způsobem vymyslí, aby to bylo zajímavé a tak dále, ale je to jedna z věcí, která mě dost baví. Takže proč to takhle nespojit a nepřidávat na osobní účet častěji? Jinak ještě menší info ohledně věcí, které jsme slibovali, tak podcasty už jsou reálně na Spotify. Tuším, že by měly být i na SoundCloudu, Google Podcast, Apple Podcast a na několika dalších platformách. Pokud tam ještě nejsou, tak během tohle nebo příštího týdne už stoprocentně budou na těch dalších platformách. Ale kde máme potvrzený, že už jsou, a je to vyzkoušený, tak určitě jsou na Spotify a uvidíme, kam dál se to rozšíří. Takže pokud chcete se koukat na podcasty nebo pokud chcete poslouchat podcasty, tak teď už máte možnost i na těch dalších platformách, s tím, že budeme to tam dávat o den, dva, maximálně tři později, než je na YouTube. To znamená, že na YouTube to vždycky vyjde jako první. A potom to budeme dávat i na ty ostatní platformy. Každopádně myslím si, že možná ještě ne tenhle týden, ale 100% příští týden bude úplně na všech platformách možný si ten podcast pustit a poslechnout si to v autě, poslechnout si to v mobilu, když jedete do školy, do práce a... a tak no, takže primárně to vždycky vyjde první na YouTube a samozřejmě pro nás je lepší, když se, když se koukáte na YouTube, protože čísla z YouTube je to, co je pro nás primární, ale chtěli jsme takhle udělat i krok směrem k vám, protože hodně lidí si o to psalo, takže jsme to pustili i takhle na ty další platformy, kde to pro nás sice není nějak jako důležitý, prostě nic to toho nemáme, ale je to takhle krok směrem k vám, abyste to měli prostě jednodušší. No a pokud byste chtěli podpořit naše videa, naší grafiku, naší práci, líbí se vám, co děláme, tak v popisku pod videem máte odkaz na Patreon, kde nás můžete podpořit, můžete tam dát 5 dolarů, nebo tam můžete dát i více, je to čistě na vás, takže pokud se vám líbí naše práce a chcete prostě pomoct tomu, aby bylo třeba nový intro nebo prostě aby byla zase novější, lepší grafika, případně aby videa vycházely denně, tak, co, tak je to něco, co my si samozřejmě taky přejeme, každopádně musí zaplatit střiači a tak dále, jo bla bla bla, prostě pokud chcete máte v popisku odkaz a my budeme jenom rádi. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, jo a ještě připomínám, že odkaz na ten vlog budete mít v popisku, jo tak mrkněte do popisku, kde máte odkaz na ten vlog a pro dnešek už je to všechno tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj